Jo, to je smutný, tyjo. Já jsem chtěl nahrát takový hezký video o tomu Vejcovi a o Captainu Beefheartovi, což vlastně je moje nejstarší kazeta. Tak já to musím vypnout, protože ono se to navzájem nekamarádí. Je to zvláštní, že? Tak tu kazetu mám asi 20, možná 27 let. A se tvrdilo, jak jsou kazety mrtví, jak jsou desky mrtví. Tyjo, jak furt to člověk vytahuje, jednou dostane po miléniu, nějak 2002 jsem dostal Sony Walkmana, jako fakt kvalitního, železného, těžkého, malého, prostě perfektního Walkmana. Ty kazety se znovu vytáhly, to začínaly CD, to jsem si kupoval nějakého Gozdoka Samuraje, Cesta samuraje. Jo, jakože kazety mrtví, no. A teď jako my tyhle ty fakta vždycky jako nějak přijmeme a nějakým jako po určitou dobu věříme, ale pak jako by se vracíme, že jo, jako. Ale fakt tohle je jenom vždycky jako já vždycky říkám, že to možná nahrávám jen pro sebe, ale to tak furt srovnávám s tím, co se děje, tak nějak nedávno, že jo, 22. půl roku po nějakým válečným konfliktu, co se děje. Furt já nevím, jestli je zrovna recese už, nebo co se děje. Ale furt je to jenom jako, když vám někdo říká, že ty kazety končí, že teď je to takhle. Ono to tak není, člověk může udržet všechno, co chce, co si v životě chce, co chce mít, co chce, aby ho neopustilo, tak si to nechá, může s tím žít, může si to kamkoliv vzít, nebo bych to řekl, možná to říkám úplně blbě, ale fakt jako, to prostě, ten svět není vytvářený vnějškem, je vytvářený v nás, ve mně, jako na co budu reagovat, na co se soustředím, co mi kdo bude tvrdit a jak to přijmu a takový. A to je teda to, co si myslím, že úplně hýbe tímhle světem, že málo lidí vycházejí za sebe a furt se setkávám s tím, že lidi jenom něco furt přináší, jenom něco, co takový to anglický think, jako je to podstatný, je to pravdivý, já to nemůžu vyjmenovat, jsou to asi 4 zásady. Počkejte, ať to nepálím do jednoho místa, že jo. Mám světlo, to jsem udělal minule před odjezdem, tam byly díry, to někdo prostě, ono se nemá nic v lodi šroubovat zvenku, pak teče a vy můžete běhat se vším, hlavně ne silikon, prosím vás, ten odchází jako první. A to byla blbá vsuvka. Mám světlo, ano. Přemýšlel jsem, který den Bůh dělal světlo. To světlo, no. To je asi to, co potřebujeme. Potřebujeme si rozsvítit. Úplně prostě, nenechte ničit ten život si tím, že nebudu svítit, že nebudu si pouštět plyn, nebo že přestanu vařit teplý jídla, nebo já nevím, nebo že za mě děti chodily do školy, když to vyšlo na středu 31. tak se šlo v pondělí 6. by se šlo. Proč tohle všecko je, proč to přijímáme, proč si to necháváme. Jako, já vím, že někdo říká, hele, už aby ty děti byly ve škole, já potřebuju klid, nebo tohle, což teda taky jako mý děti je přeci, jsem tam dole na jihu, nebo co teda vždycky jsem tak o tom žvanil, že děti do 12 venku v létě a prostě mají tu volnost, prostě lezou po stolech, my furt něco osekáváme, furt se rozhlížíme, furt se něčeho bojíme, furt se navzájem strašíme. A tady spadla voda o půl metru, jsme po 339, ale co, tak jsem do ní kopnul, teda ne kopnul, ale strčil jsem do ní ze zadu, prostě uvízla kýlem zadním v bahně, ale prostě zatlačíte a ona se to rozjede. Ten život je podobný, prostě jen zatlačíte a on se zase rozjede, jako, ale zevnitř, ne zvenku. Fakt zvenku se nic nikdy nerozjede, jenom od nás. To je teda s tím Vejcem a s tím Captainem Beefheartem, že tu kazetu jsem si jednou pouštěl do toho Super Walkmana s dobrým brkem na Vltavě a to byli kamarádi, kteří měli lodičky, půjčovnu, moje fakt hrozně dobrá parta. Byli jsme tam pod ODSkou, pod Žofínem, asi teda jako já jsem nic neměl, ale ty kluci tam byli 3-4 roky, pak je ta ODSka vyštípala a lodičky zmizely. Pak se tam zase po 15 nebo 12 letech vrátili, že jo.
že párty vydělávají 1-2krát do roka. Já mám furt pocit, že ty nahoře mají nějakou párty soukromou, žijou nějaký prapodivný svět. No já jsem vesloval s tou kazetou proti jezu tam u Mánesa, tam je ostrý proud. A furt mi někdo říkal, hele Harry, tohle si dáš, to dalo jenom pár kluků, jako dostat se tam na tu zíťku, stoupnout si tam, uvázat tam tu lodičku. Dostal jsem se tam. Vždycky, když někdo chce, tak se dostane tam, kam chce, to je pro život asi to nejdůležitější. Prostě, když se zabere, tak si stoupnete na kteroukoliv zíťku, nebo prostě projedete kteroukoliv šlajsnu. Jako já neříkám, že jako proti proudu, ale prostě dá se proti proudu jako taky slušně máknout, sice vás to něco, ono to bolí, jako ono to, člověk se zapotí a ztratí nějaký kila, ale je tam, kde chtěl být a ne tam, kde někdo ho chce mít. Buďte tam, kde chcete být. Jsem chytrý jak rádio do prdele, asi za to můžou ty Babišové, Fialové, jak furt žvaněj a mají ty Facebooky, ale mě to začalo nějak srát, nějak si myslím, že i kdybych mohl tady jenom 1-2 lidi z těch mých nějakých 80-90 lidí o něčem třeba mu pomoct, nebo touhle větou, slovem, tak budu rád, tak se mi tady bude dobře usínat a říkat si jako, prostě takhle se nedáme, ne? To jako nemá cenu. No tak to je Captain Beefheart a Tom Waits. Je to taková úplně podzimní, nonchalantní nálada, co mě vyhnala pozbírat tady zbytky dřeva, protože jsem vyřezal díry, to nebude vidět, díry na repráky tady někde. Ručně, bez elektriky, pilkou na železo, jde to 2 dny, prostě jeden den levá, druhý den pravá, užít si to. Do toho vám se ta loď houpe, to kolečko nebude nikdy přesný, ale je to prostě zen, je to cesta, dá se. Tak já jdu pálit dřevo a vám přeju, ty vole, nějak svíťte, topte, jeste, choďte mezi lidi, to je daleko lepší lék, než to, co na nás valej. To jsem jenom zase byl 2 dny v Praze a nějak, vždycky mě to skolí a vždycky potřebuju k tomu něco říct. Kecálista, fakt Harry nastaví kolena a žvaněl. Dobrou, mějte se hezky a někde třeba u ohně, čau.